co na tom, že prší. Když se jede na výlet, počasí nikomu nevadí. Děti ze základních a mateřských škol z celé České republiky se sjeli na zámek Ploskovice, aby si tu užili den v pohádkové říši snů. A u toho jsme s dětským reportérem televize Barrandov Plus, která patří do skupiny Barrandov, nemohli chybět. Princeznu Sněženku měli všichni rádi. S každým si hrála, skotačila, dováděla, všechno bylo fajn. Akce Země snů je akce pro děti, pro malé děti, většinou školkový nebo první stupeň základních škol. Děti poznávají nejenom krásný zámek v Ploskovicích, u Litoměřic, ale i zkoušejí si různé úkoly, příběhy, jak se chovat v obyčejném životě. Moje jméno je Víla Jistřička a společně se svým bratrem, Stromem Zelenáčem, jsme patroni této krásné Země snů. Je to taková jakoby pohádka, ale vlastně učí i co to je chránit někoho, když třeba potkají plamínka čmoudíka, tak aby věděli, že ten ohýnek někdy pomáhá, někdy samozřejmě škodí, že musí si dávat pozor. Snažíme se aspoň trošku vždycky cvrknout do toho, aby děti věděli, jak se mají chovat v normálním životě. Já jsem plamínek čmoudík. A vy určitě jste ty skřídci od cestovatele, který se říká vypravič. Je to tak? Ano. Správně. Jednotlivé úkoly plnili děti v zahradách i interiérech Ploskovického zámku a tak, aniž by si to uvědomili, odbyli si tu i hodinu dějepisu. Zámek Ploskovice je za prvé krásný, za druhé je tady výborná kastelánka, která je otevřená těmto projektům a za třetí Ploskovice mají i krásnou historii a jak děláme jiné akce, tak to je zaměřeno, aby děti poznali i tu českou zemi. Za splněné úkoly získali děti barevné kuličky, které jim odemkly cestu k princezně. Moje postava je ze Země snů, je to vlastně kouzelná babička. Přejmenovala se později na čarodějnici, ale ne zlou čarodějnici, je to hodná čarodějnice. A děti vlastně ke mně přijdou už ke konci procházkou Zemi snů. Oni cestou nazbírají tady ty kouzelné kuličky, ty potom tady vsadí do kouzelného kamene a v ten okamžik se vlastně otvírá brána a já, mým úkolem je děti naučit zaklínadlo. Děti se snadno nechají pohádkou strhnout, ty malé i ty větší. Nejlepší děti jsou ty nejmenší, to znamená ty předškolní, ty mrňata. Školky jsou fakt úžasný, ty sem přijdou a už když vstoupí, tak jsou to vlastně taková malá sluníčka. A poslouchají na slovo, poslouchají nejen mě, ale poslouchají i paní učitelky a těší se hlavně na princeznu. Malé děti jsou úžasné, protože oni nelžou, oni jsou opravdu spontánní, že když se jim něco nelíbí, tak se jim nelíbí, když se jim to líbí, tak já to vím, mám tu zpětnou vazbu, takže na to můžu rychle reagovat a je to určitě mnohem lepší práce než s dospělákami. Jakmile je čaroděj poražen, všechna zlá kouzla pominou, jako dým se rozplynou. Může být princezna konečně osvobozena. Co se ti tady nejvíc líbilo? Mně se nejvíc líbilo, když jsme osvobodovali princeznu. Mně se tady líbilo ta princezna. Mně se líbilo čaroděj. Mně se nejvíc líbil ten plamínek. Děti jsou nadšené z toho, že vyjedeme na výlet a samozřejmě svět pohádek je lákal, takže ani počasí je neodradilo od toho, aby princeznu vysvobodili a všechno si užili. Děti mají určitě rády pohádky a zachraňovat princeznu určitě bylo něco pro ně, hezký dobrodružství. Snažíme se to dělat, aby ty děti opravdu byly součástí toho příběhu. Tady to byly skřídci, že děti mají pocit, že opravdu oni zachraňujou. Nechceme, aby to byla jenom oživlej zámek, oživlej hra, ale aby zažili si svůj příběh, svoje dobrodružství. A dětí za ty třeba 4 dny, co je tato akce, tak přijde zhruba 2000. Zazvonil zvonec a snové pohádky je konec.